Tentokrát má problém Hrubý. Zase spackal rozehrávku, přetlačilo Tetour! Gól! 4-0! Zlín si to opět udělal, daleko těžší než musel. Nefunguje vám nic a navíc ještě děláte naprosto triviální. Nákopem na Almášiho, Ndefe na hranici pokutového území, tam si nabíhá Potočný, který se dostal k zakončení, Almáši gól! 1-1. Minulou sezonu odehrál ve Zlíně. Ročník a v tuto chvíli Baník vede 1-0. Ještě jsem kontroloval, jestli tam nebyl nějaký problém, ale hosté se radují v 16. minutě. Je tady to, co jsem prorokoval, že Zlínské bude možná mrzet ta série nevyužitých šancí. Almáši. Byl připravený Almáši a Olaviška. Gól! Se končí tohle střídání Klopo bleskově. A nemůžeme si přivody. Almáši proměnil, Baník vede 3-2. Situacích by měla být Budinského největší síla okolo pokutového území. A tenhle gol už s největší pravděpodobností platit bude. Ladislav Almáši otevírá skóre zápasu. Takže na městském stadionu v Ostravě Vítkovicích je veselo. Ladislav Almáši dává. Možná zapracovala nervozita, protože Matěj Šín by byl ve velké střelecké příležitosti. Přihrávka Bouly měla oči. Fleischmann a jeho dobrá nabídka, kterou Baníkovci zužitkovali. A je to znovu Ladislav Almáši, který vrací Baník do hry. Takže máme dalšího dvougolového střelce. Ale otevírá se to také pro Almášiho, který už jde dopředu. Almáši ustál souboj, Almáši dává gól, Baník vede 2-0. Fleischmann. Fleischmann netraniče pravačkou, vynikající. Ladislav Almáši, 1-0 pro Baník. Falta, je to na pětníku. Baník potřeboval roztáhnout hru. To se mu povedlo na Klímu. Jeho centr hlava, gól! 1-3. Třináctý zásah v sezóně pro Ladislava Almášiho. Možná jste si všimli, že ještě ve chvíli, kdy balón letěl, ještě byl... Známé jméno na straně Baníku, Kuzmanovič by měl střídat mladíka Petra Jaroně. Tady ale sledujme Defeho. No a Almáši dává gól! Už to vypadalo, že ta šance přišla v Iveč, ale v 67. minutě se hrá číslem 99 zapisuje mezi střelce. Ale ještě Baníkovci a Buchta se dostává k míči teď. Aby přihrál Almášimu a ten dává gól! Potvrzující
gól Baníku. 3-1. Zklamaný Jan Mejdr, radost na tribunách stadionu.